OK, zdravia, Samochod Mafii 1. Dneska ideme na tú misiu. Spravíme zo 2 zo 1. Vydal som aj teraz video. No vydám, ale musíme ísť na to. Strašne na to baví. Prepáčte, že som to tak dlho natáčal, ale hral som offscreen. Normálne som sa dostal na No tak toto ma nemôže ešte viacej nahnevať. To Sallyho bar. Tuto bola, že motorovo party Sallyho bar. Tak užijte si ukážku. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve 2 restauracích a motelu za městem. Byl z motelu jsem minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. Já myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jít. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Když nevidím seba, dobre, vypadni. Keď zbijete tohto, tak podľa mňa, ja neviem, čo sa stane, ale podľa mňa vám vyskočí nejaká zaujímavá cutscena, že ste zabili henteho, že bola to zrada. Kam máme ísť vlastne? Zajdi si k Vincentovi, pozvorám pomôcť Ralfom ve výber výpalné. Takže dobre, ideme pre, viete čo, pre zbraň. Jedal som si, ja znova neviem, že ak sa otvára dvojkou, že? Čím? Kvečkom? Jej, ja tu musím kúknúť nastavenia. Dobre, F-ko. Mám to, kúkol som to. No, čo mi dáš? Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký pár. No, dal jsem dokupy to, co si posledně přivez. Dobrá mašinka, Tome. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Má 4stupňovou převodovku a posilovač prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. Tímhle jsem taxikář, jo. Do toho se umím dostat. Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějaký 40 koní a jede skoro 100. Tak radšej mi daj ten taxík, lebo ten je rýchlejší. Poskúšam iba. Nasadnite. Ešte si niečo idem nastaviť. Poďte. No, pomaly ste. Áno. No, štartuj. Prepáčte, že som ja tak dlho nenatáčal. Dôvod je, že rozmýšľala som, že ak dohrám celú túto hru, je to úplne jednoduché. Buď s bugami, alebo proste najmenším. Lebo pár misií sú extrémne ťažké, toto vám preskočím, lebo to... No výstup už, toto vám preskočím, lebo nikoho to nezaujíma. Jak iba ma videl a otočil sa. Zázračne prišiel, no môžeme. Kam ideme vlastne? Kakšonti na nejaký oný. Ja idem ukradnúť auto. Vystupujeme. Počkaj, tu máš dobré auto, tak zoberiem si ho. Mám auto. Ty máš jaké one? Chrbát, že? Cez cestu prečo, ne? Zdochni. Tedy, no, už tu máme kurink. Padla mi misia. Či padla mi klávesnica, že vyprávam.
No, je to tá misia, čo si myslím. Dobrá misia. Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. OK. Tak my jdeme na to. Jeda, ty fajčer. Ty fajčer. No, ešte nemá tam kúry. No, tak, kašľam na to, no. Tak čo, keď sa to zapálí, no. Jen tam ešte horá vina pre istotu. Len tuto. Drako. No, tak super. Zatraceně, Tome, kurva, koupil jsem to. To bolí. Pane bože, Paulí. Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Mej sama, chtějí z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím mě někam odvízt, chápeš? To počká. Nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. To hajzlo s běžnou rutinou. A čo si myslíš? No, ja idem... Ešte tupý pes, že? Ako dementovi psovi. To hajzlo. Hej, viete čo? Ja vám ukážem tutoriál. Že jak proste najrychlejšie túto misiu prejsť. Že to tupý pes nebude ma otravovať. No, škaf. To je v rýši. Ečko. Zabij ma, no. Milujem. Hrať túto hru. Ja ťa zachránim. Takto si to skipnem, túto misiu. Skápša, koľko do teba nábojov potrebuje? No, mám. Takto easy to spravíte. A mne to jedno, píšte si, čo chcete. Ja budem to takto prechádzať. To je moc ťažká misia na mňa. Kde sme? To není Salioba. Takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat. Tak jsme vyjebali my s nima. Bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osudy. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 000 dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali.
Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají platky, jak od Salieri, tak od Morel. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Pauli k té díře v noze. Ta pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvořil. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk donem. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morellovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to mohlo stát. Ty víš, co jsi udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet v cestě. Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morellem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Poslyš, Tome, mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty. Jsi dobrý řidič, máš práci s taxíkem a tak. No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu. A já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš? A pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralf sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. Ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucinál, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, Bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě a určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o své peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak Tome. A to si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. A když se mu stala nějaká nehuda, to nejde, to by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralf mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. Dnes v noci teda pojedeš na okruh a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinách vyzná.
On se tomu jeho auto podívá na zoubek a možná vylepší to naše. Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svým místě. Ťažká misia. Dopovaž se. To ale já nabourat nebo se nechat chytit poldama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď běž. Ralf ti řekne, co... Neznášam túto misiu, neznášam. Ja som už raz robil. Musím sa priznať. Jedno, akože... Ohnisko, klasika. Kde si, Ralf? Vylez z toho. Kde si? Čo si tam robil? Nazdárek, Ralfe. Tady máš pro mě nějaké informace ohledně dnešní akce. Jasně, Tommy. Je potřeba zajet na městský závodní okruh a vypůjčit si tam to fáro. Pracuje tam můj kámoš. Zajedeš tam zadem a po cestě je vrátit se. Řekni Bobbymu, že tě posílá rád a Bobby tě už k tomu autu zavede. Je to s ním domluvený. Musíš ho podvízt do servisu mýho kámoše Lukase Bertoneho. Je to v New Yorku pod Giulianiho mostem. On se na to mrkne a malinko to poladí. Polobí. Vrátí zpátky. To by mělo jít snadno. Ale musíš to celý zvládnout do 1:45 ráno. Nesmí na něm být ani škrábanec a snaž se vyhnout poldům. No, nesměj tě chytit. No a čím dneska pojedu? Vieš čo? Zase. Do toho se ještě nedostanu. Tohle zatím nezvládnu. Do toho se ještě nedostanu. Jo, měl bych tady jednu novinku. Není velký problém ho šlohnout. Podívej, stačí tady takhle strčit nějaký drátek a trochu si zakroutit a až budeš vevnitř, musíš tam spojit takový 2 drátky. Jo, no, to by neměl být problém. Díky, Rolfe. Hezky tomu bouráku prožím perka, Tome. Bobby je někde na zápale. Aha. Pekne to túruje. Ja potrebujem ísť na vecko, počkajte tu. Alebo stihnem to ešte, potom pôjdem na vecko. Zdochne mi nahrávanie a ja zdochnem, vieš. No. Čo bude krajšie. Ty to musíš stihnúť skôr, ak ja kašlem na policiu. Normálne zdrham. Ja budem zdrhať. No, mám akože naplánovanú cestu. Nie je to nič hrozné, ale... Nie je to nič hrozné na to, aby som to nestihol. Dá sa to stihnúť. Láhol za mnou. Ja už som toho stihol, musím sa priznať. Zatiaľ dobre ide. Zatiaľ dúfam, že prevyznem to švihadlo, či čo to je. Ja potrebujem na vecko. Počkajte tu. Ja vypnem nahrávanie. OK, som bol na veľkej. Toto auto. Policajtom sa treba vyhýbať, to je najhoršie. Lebo keď ťa chytia, alebo niečo ti spravia, to je na nervy. Vytupené auto. Choď, ťahaj. Fakt na nervy. Táto hra. Môžem potom sem.
Takže. Jaj. Jejda, ja to nestihnem kvôli tomu, že sú tu proste textúry, ktoré sa nedajú zničiť. By som teda radšej saveol, ale chcem vám ukázať, že fakt to, lebo ja som už bol, túto misiu som dal. Ale ja vám to chcem ukázať. Proste žiadny strich tuto. Tuto žiadny strich nebude. Iba proste, keď do toho failím, tak strich naspäť tuto, kde tam budem. To bude pekné teraz na hovno, keď sa nejako vyborám kvalitne, ale proste ma šmykne a prevratím sa, už nepôjde s tým pohnúť. To normálne, ja by som také nervy chytil. Lebo teraz toto je dobrý čas. Lost Heaven Racing Cycle. Vystupuj! Večer, pane. Vy budete asi kámoš od Ralfa. Jo, to asi budu. Tak tam zajedeme vaším autem. Počkejte, já zvednu závodu. Nepočujem ťa. Si mimo mapu. Takže policia. Mám 75 pojem. Takisto policii tu bude. Ja by som práve zomrel. Tu už nemôže byť žiadne auto. Môže, ale... Víš. Ne policajné. Iba to je silno rýchle. Pospíšte si. To. Otvor to. Tak to je ono. Jo, pane. Buďte na něj sakra opatrnej. Nesmí na něm být ani škrábnutí. A Boldu se vyhejbejte jako čert kříži. Takovýhle auto by jim bylo určitě náramně napadný. To je mi jasný. Asi tak za půl hodiny sem přijde druhý hlídač, takže do té doby byste měl být zpátky, pane. A dávejte si pozor, to auto jede jako čert. Možná je to nejrychlejší auto na země kouli, kdo ví? Jasně, Bobby. Nejrychlejší na země kouli. Tak to bych to měl na tu hodinu si. No keby to bolo reálna pol hodina, tak to by som stiahol ako nič. Už tu máme poškozený. No, možno to je najrýchlejšie auto v Mafii, ale dneska by to prebehlo aj to najstaršie BMWčko podľa mňa. No, tie BMWčka novšie. A to je krajšie toto. Toto mám na záhrade, to by bolo jaké dobré. A že by si prišiel, by nejaký kamarát, a to odkiaľ si kúpil? A ty povíš, našiel som v Mafii 1, som ukradol. Som sa teleportoval do tohto času a vtedy to stalo asi... Vtedy to stalo asi, neviem koľko korún. 1000? To je koľko euro? 500? No tak toto by si kúpil, zobral by si 500 euro, to by bol iný flex. Ja už mám troška na spamäť, oné. No poď, auto čo... ide rýchlo, ale moc akože nezatáča. Nezatáča úplne dobre, jak som si predstavoval, keď som to hral. Dobre. Tak po ten most, tuším.
Ty kokos. To jak do toho zakoril. Ty kokos, počujete to? Tak ale rozbeh to má. No nie. Zdochni. No. Neznášam. Zbytočne si trávila čas. No. No, toto by som mal akože, by som tam mal akože stihnúť, není to až tak ďaleko. Wow! Pozerajte, zabrzdím. Milujem ten zvuk. Teď budu mať také stredko, to vím. No, týpek tam nevím, čo robí na moste. Nevím, čo tam vypráva, také centro. Koncentračný tábor. O, čo som to povedal? Jaký koncentračný tábor? Lucius, no, tak a bude jednoduchšie. No. Traf, boha. Nazdárek, ty budeš asi od pana Salieriho, co? Já jsem Lukas Bertone. Já jsem Tom Lukas. Jak dokážeš trochu pozlobit tohle žihadlo? To bych řekl. No tak to by se do toho měl rychle pustit, máme na to ještě 27 minut. To není zrovna moc. Uvidíme, co se dá dělat. Udělej si zatím pohodlí. Vyzerá, kdyby tam bola nejaká, že je ukradnutá auto, alebo ja nevím. Vidíš, aj auto je oproti, tak to by som musel zervať a nenabúrať do toho auta, ale jakže proste vyhodiť toho vodiča z oného z auta, to by bolo dosť hard. Bo víš, nesmeš oškrtať auto, lebo je tvoje, no. Tak jak to je? Je tvoje, ale vieš. Právě jsem skončil. Můžeš jet. Jeho toho typka. Já ale měl bys spěchat, teď už to nepofrčí tak, jako když si jel sem. Díky, pan Salieri dokáže ocenit tvou práci. Jasně, pozdravuj ode mě pana Salieriho. Kdyby něco potřeboval, rád pomůžu. Taky jsem si vsadil jako on. A hra byla uložená, dobré. No, nemá toľko veľa času. Ja milujem ten zvuk, jak tam úplne do toho napáli ten Tommy. Že Bo dakedy do toho nenapáli. Poďme. To na moste nič nebude. Tam majú nejaký tábor, niečo tam vysvetľujú, aj sanitka pre istotu.
kurník. Našťastie auto sa nedoďubalo. Tým oškretím. No poď. Ale ten závod bude na ďalší diel, lebo teraz to asi nebudeme stíhať moc. Debil. No. V tejto hre nesmie zomrieť. Ja v tejto hre proste ja nechápam v tých hrách, proste keď zomreš, prečo proste ono. Ale to by ste museli byť asi to by ste museli mať moju pochopivosť, lebo ja proste ťažko vysvetľujem veci. Ten typek akože toto video, keď ti to natáčam, nevidie vtedy, keď ho natáčam. Ono vždycky, keď natáčim Mafia 1 videjko, 2-3 dní trvá mi to postrihať. Debil. Debil. Fakt idiot. Toto si musím dať na druhý part, takže pokiaľ chcete druhý part, či tretí part, či o čom vyprávam, tak no, štvrtý part, no tak môžete zanechať aspoň 5 lajkov, lebo toto video mi bude fakt dlho strihať, fakt dlho podľa mňa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, lebo mne baví táto hra, lebo ja by som ho najradšej natáčal každý jeden deň, ale ja nemám dosť veľa času a nemám moc na kamere, mám ešte pár minút nahrávania. Takže čus!